Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Dneska se tady společně podíváme na Hory 3. Většina z vás asi víte, že já tu cestu na tohle terečko jako mrskám, jedu a ještě jsem vlastně ho neviděl nikde v akci. Ani vlastně nevím, jestli jsem ho přesně viděl někde proti sobě, možná jo, ale úplně mě to neutkvilo v paměti. To znamená ale, že my se tady společně podíváme, co tenhle ten stroj teda umí napáchat a jakou bolest umí rozdat. Máme relativně jako fajnový matchmaking, OK. Tady vidíme teda, že jsme dva. Jinak, co se týká samozřejmě toho dělíčka, tak my tam máme... OK. Musím říct, že má docela rychlou akceleraci na couvání. Když se podíváte oba dva, to bylo docela hodně rychlý, ta couvačka. Takže pojď, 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 pojď. No já chápu, že... se snažil zacouvat. Tak skvěle! To byla nádherná rána. OK. Tohle vyšlo naprosto fantasticky. No, zatím musím říct, že to tady slušně ládujeme. Tady společně s tím Hory. Tak kolega tady dostal první ránu, ale rozdává tam slušně. Tak, pojď, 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 hledáme. Jsou ty vole. Hustý. Ajajajaj, tak tady už kolega byl dost drzej. Ale pěkná prácička. Tak zatím 4200 damážos. Jako pěkně, jako pofackovali jsme to tam, ne, že ne. No a teď jenom otázkou. Uvidíme, lightajta. Popravdě řečeno, já jsem čekal, že to bude jako větší nálož. Že Alpha 700... Pojď, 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 nice! Že Alpha 700, že to Hory by mohlo být něco jako zase monstrózního, něco jako je prase, víš? Něco v tomhle tom duchu jsem očekával. Nevím, malinko mě to dělo možná jako zklamalo, že jsem potom očekával, že to bude prostě nějaký další jako mastodon, který tady prostě jako vypráší koži. Vypadá to, že jste relativně mobilní, což je fajn na TDčko, to jako to 100%. Tak, teď tady jdeme krásně překvapit E75, ten o nás prostě neví, absolutně jako nemá tušáka. Dobrý den, kamaráde, tady ještě přes to zadní kolečko, takže hezká prácička. Líbí se mi ve finále ta akcelerace, tohle stroje je v skutku dost zajímavá. Nevím, jak je to ve finále úplně s tím pancířem, já jsem ho tak neštudoval, ale vidíte, že se snažíme nějakým způsobem uhlovat, tak aby jsme vybejtili tu ránu od té E75, takže pojď, takže on probíjí, my ale taktéž, protože vidíme vaničku. No, děkuju pěkně. No a samozřejmě my tam máme napsat lepší mun, jo. Ale i na základu 305 je skutku velice... Ej, tady jsem to asi jako tušil, že dáme pouze pásy bez damage, že to k tomu jako hodně skillovalo i Frerzu E75 se tak jako nauhloval. Musím říct, že i relativně... 606 nám nakouřil týpeček. Musím říct, že... Pojď, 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 pojď. Nice. Takže to má v skutku docela rychlej reload. Když jak na to jako koukám. Nejen, že to je tak docela jako mobilní. Je to teda ošklivý. Je to teda ošklivý. A já jedu tu šestku. Jsem teda kousíček od té sedmičky. A musím říct, že teda to je zatím jako největší ekl, který jsem jako kdy mohl spatřit a kdy jsem mohl hrát. Pak je jako Kentus, jako... nevím, k čemu to mám jako přirovnat. Tak, zdrtili jsme teda tady AMXO, E75, objekta, že jo, který dostal jako, i tu 430. Takže, zatím jako pohodičkový. Víte, že se jdeme připravovat možná na další, hezká rána. To, nevím, jestli je to jenom zrovna v tomhle replayi, ale přijde mi, že to dělo se chová, nechci říct jako fantasticky, ale chová se dost dobře. Jako až mě to fakt jako překvapuje. Jo, na to, že jsi prostě jako Japonec, či vlastně jako TDčko, za mě velice, velice zajímavá.
píknul nám tam. A tak nám, my se samozřejmě jako nezlobíme. Tak někde nahoře tady, nad námi je teda ještě ten pattern. Je tam mino, prasátko. My jsme zhruba na polovině svých hápek. Prohráváme o jeden stroj. A úplně si myslím, že bojovat třeba proti minu nebo proti prasátku úplně jako nechceš. Tak tady vidíte, že jsme jako zkusili, dělá to fantasticky, dělá to moc hezky. Škodaš, jo, hele, to možná by teoreticky, škoda, mohli jsme sejmout toho ebra. By byla zase taková ta třešnička na dortu. Ale tam, jak tam teďka píkoval, jak vlastně tam nenajížel úplně celý, i když si myslím, že potom už byl dost vyjetej, že by nás tam někdo přes to přední kolečko jako nahitoval, tak si myslím ale, že on to dělal jako schválně, že se očekával, že by tam někdo mohl stát a právě jako na to čekat a nakouřit. Takže spíš to bylo o tom, že chtěl někoho jako vybejtit. Tak, teď my tady jdeme zkusit samozřejmě vybejtit Minotauro, ale bohužel tahle rána úplně nevyšla a zase. Mino má jako velice schopný pancíř. Takže pojď. Ajajajajajajaj, nice. Naštěstí teda za náma kámoš Uděsu nám pomohl s tím lightem. Což je fajn, ten by nás tam slušně boxidoval a to v tuhle tu chvíli jako není úplně to, co bychom potřebovali. A kam to teďka poslat? Máme ten Centurion, jestli zkusit s tím středem, těžko říct, Uděs a Petten byl nahoře, tak uvidíme, jestli tam samozřejmě jako zůstává. Že my zkusíme nahoru, tak on už nikdo nesvítil. Pozor, on už nikdo nesvítil, takže tady je jako velká, ale fakt jako velká šance, pojď. Hele, zprovodí ze světa prvního toho Petna, takže pojď. Hello, zkusil, skvělá práce. Parádička. Tak a teď mi ukáž, kámo. Teď se ukáže, jaký máš pancíř. Tak, Uděs se samozřejmě schovává za to mrtvolu toho Petna. Což se, ale přeúloval, takže jsme mu tam mohli jednu nakouřit. A tak pojď. Ani to po nás neskouší vystřelit, tak jsem jako očekával, že pan opak zjistíme, jestli tím hítem, jestli by tam samozřejmě ten Uděs toho hýta jako měl, jestli by nás probil. Naštěstí zahrál to trošičku jako trouba, což nám vůbec nevadí, takže jsme dokázali tady i hoříšek spacifikovat, sejmou Petna a sejmou Uděse, za mě jako pohodičkový. No a teď ty dva jako větší hoříšky, no. Mino, ale na toho bychom mohli, ne, si myslím. Ale šár, který nám možná spotne někde to prasátko. No, jdem se mrknout. Tak, Artinka odhalená. Ale já bych teoreticky zkusil tady to mino. Jo, pojď. Nice. Čego? Nice. A zase, snažili jsme se domířit to kolečko, aby to neměl tak jednoduchý. Tak jednu jsme mu dali. Vypadá to, že bychom mohli dát i tu druhou. Frér slušně nakouřil. Kam? On měl hýta. Jo, takže do té... korby úplně jako po pohodě. Prasátko má teda full hápka. Ale pojď. Zkusíme tady překvapit. Nějaká deprese tady je. Máme tam teda už přes 11 000 damage. Což je samozřejmě fantastic. Hej, nice, čeho? Výborně nám do toho kamarád nacouval. To jsme potřebovali. Či uvidíme někde kousíček? Jo, pojď, ještě rána, ano. Ještě jedna rána se tam krásně rýsovala. A teď pozor. Tak, prasátko znovu. Už se na nás točí. A pohodičkový. Nice, skvělá prácička, 15-10, 6 kilíčků přes 13 000 damage a bude to dravý TDčko,
kde budeš samozřejmě se snažit využívat tý mobility, chování toho děla a podle toho samozřejmě, co proti tobě bude stát, tak teoreticky i ten pancíř. Ale viděli jsme, že minou s hítama jako z otočky úplně jako neměl problém, takže si myslím, že do té korby nebo do toho nebude úplně jako problém prostě jako penetrovat, jakmile budeš mít 300 a vejš, no. Ale vypadá to skutku zajímavě, už se na to těším a doufám, že takovou hru budu mít i já, až se k tomuhle tomu stroji propracuju. Doufám, že se vám to líbilo, no budu se na vás těšit zase příště u dalšího videa, popřípadě streamu, hodím vám sem screeny, mějte se fantasticky a zatím čego.